Odtahové auto Tom. Ahoj, Franto. Vypadá to, že máš dneska před sebou spoustu práce. Hej, Františku, jsi v pohodě? Tohle by mohlo být nebezpečné. Neboj se, Františku, dokážeme tě opravit. Jenom tady zatím počkej. Seženu odtahové auto Tom. Ahoj, Tome, vracíš se zpátky do garáže. Hej, počkej, Tome, možná to budeš muset ještě otočit zpátky. Zvedák Franta má potíže, potřebuje tvoji pomoc. Díky, Tome, jsi moc hodný. Tak pojďme Frantovi na pomoc. Ale kde je Franta? Tady, Tome, podívej, tady už na nás čeká. Opatrně, Tome. Hej, Franto, přijel ti na pomoc Tom? A všichni pěkně do garáže. Dáme se do toho. Takže co bychom měli udělat jako první, Tome? Dobře, ta ohnutá vidlice vypadá dost nebezpečně. Máš pravdu, pojďme vyměnit vidlici. Můžeme vzít tuhle, Tome. Ano. Perfektní. Teď je na čase zbavit se staré vidlice a vyzkoušet tu novou. Tak, a jsme hotovi. Vypadáš skvěle, Franto. Ještě něco, podívej, Tome. Budeme muset opravit ten lak? Tady, Tome, bude tenhle ten dobrý? Je čas na novou vrstvu barvy. Skvělá práce, Tome. Vypadáš teď o dost lépe, Franto. Ajeje, vypadá to, že máme přece jen ještě něco na práci, Tome. Ano, musíme něco udělat s těmi brzdícími světly. Mohou být tyhle? Ne? Dobře, a co třeba tyhle? Ne? A tyto? Perfektní. Skvělá práce, Tome. Všechno teď vypadá úplně perfektně. Měj se fajn, Franto. Uvidíme se.
kovové auto Tom. Tome, hej Tome, šup šup, vstávej, zvoní ti telefon. Co se stalo, Tome? Ajeje, traktor Ben má potíže. Tak jedem. Bene, neboj se, Tom už je na cestě. Pomůže ti během chviličky. Tome, vidíš tu někde Bena? Podívej, tady je. Pospěšme si. Ahoj Bene, jak se máš? Co se děje? Ben říká, že má pokažený motor. A taky, že jo. Pojďme tě vzít do garáže, Bene. A jedem. Právě jsme dorazili do garáže. Bene, Tom tě teď pořádně prohlédne. Začneme tím, že tě trošku očistíme. Asi jako nový, Bene. Celý se leskneš a to jenom díky Tomovi. Tak, co si myslíš, Tome? Máš pravdu, Tome. Pojďme zkontrolovat motor. Vypadá velmi poškozeně. Bude tenhle ten pravý, Tome? No dobrá, vypadá to, že máš konečně ten pravý, Tome. Ahoj, Bene. Našli jsme pro tebe nový motor. Co na to říkáš, Bene? Perfektní práce, Tome. Co se stalo, Tome? Ještě nějaký další problém? Aha, zpětné zrcátko je rozbité. Málem jsme to přehlédli. Ale předpokládám, že to nebude problém. Tome, tohle určitě zvládneš levou zadní. Našel jsi něco, Tome? Vsadím se, že ano. Tak, Bene, a teď máš nové zrcátko. Není to super? Vypadáš úplně perfektně. Měj se, Bene. A uvidíme se brzy, Tome. Měj se.